Krojové plesy jdou pomalu do finále. Tentokrát jsme zavítali do Kobylí, kde se o plesové veselí postarali 3 stárci, Šimon Chytka, Jakub Haman a Krištof Řačák. A to naposledy pod heslem Bez bab. Krojový ples Kobylí a my pokračujeme ve stylu Bez bab. A máme tady stárky z loňského roku, takže jak to je v Kobylí, že krojový ples dělají ještě původní stárci? Tak u nás v Kobylí to vlastně probíhá tak, že stárci jsou zvoleni na štěpánské zábavě v prosinci, ale krojový ples ještě dodělávají předchozí stárci z loňského roku. To znamená, že na příští rok už se můžeme těšit i na stárky. Ano, příští rok už jsou zvoleny i klasické páry, takže to bude tradičnější. Dneska máme krojový ples. Kolik se vás letos sešlo chasy a kolik vás bude koleček? Tak letos máme 3 kolečka, což je celkem 12 párů. Je to vlastně méně než loni. Loni byly 4 kolečka, protože vlastně byli i ti stárci v tom, tancovali tu besedu. Takže letos, jelikož nemáme ty holky, tak jsme to museli ožalet a letos je to bez nás. Nicméně úkol stárku byl jistý, a to dohlížet na všechny 3 kolečka, zdali chasa tančí správně. S chasou besedu nacvičovali Gabriela Marečková a Terezie Kovářová, za což jim patří velký dík. Pozvané i nějaké přespolní. Tak určitě jezdí krojovaní přespolní a doufáme, že jich letos přijede co nejvíce a užijou si s náma náš poslední ples, jakožto v roli stárky. Tak jak to celé bude začínat? My vlastně uvedeme ples s nějakým proslovem, poté bude probíhat již tradiční předtančení besedy, který zahájí celý tento ples. Poté bude 10 hodin probíhat prodej lístků do tomboly a o půlnoci proběhne její vydávání. Jak jste připravili velkou tombolu, nebo jaká se vám podařila sehnat? Tak oproti loňsku je trošku hudší tombola, ale myslím si, že hodnota cen se nezměnila. Ceny jsou podle mě krásné, hlavně teda ty hlavní. Ty jsou, musím říct, za mě velmi povedené, takže jsem rád, že se nám podařilo do ní něco investovat a že nám nějací sponzoři poskytli krásné dary do tomboly. Tak když je tady vychvalujete, takže jaká je taková hlavní cena? Tak hlavní cena je dneska vinotéka a to jsme teda věnovali my jako stárci Kobylí. Krištofe, jaké jste na dnešní večer připravili sóla? Tak dneska v průběhu večera budou 2 sóla. To před půlnoční večeří bude takové zbytkové, co nám zbylo z hodů našich. A po půlnoční večeři máme připravené takové zajímavé sólo. To bude sólo červené, kdy se trošku nezvykle bude nalívat červené víno. Tak kdo nám dneska hraje k tanci a poslechu? Tak tanci a poslechu nám hraje dechová hudba Sokolka ze Šakvic. Končí vaše sezóna. Jak byste to shrnuli, vaše stárkování, jak byste to vyhodnotili? Tak určitě to stálo nějaké povinnosti, nějaké nervy a nějaký stres, ale na druhou stranu byl to sen každého jednoho z nás a myslím, že jsme si to náramně všichni užili a jsme za to vděční, že jsme tuhle příležitost měli. Co pro vás bylo takové nejnáročnější z toho roku vlastně stárkování? Tak nejnáročnější v létě určitě to týdenní chystání na hody, protože vlastně tím, že jsme byli jenom 3, tak bylo naschánění věcí a na tu organizaci méně lidí, takže to bylo asi nejtěžší. Co byste vzkázali anebo doporučili budoucím stárkům, kteří už vlastně jsou zvolení, tak co byste jim doporučili? Já bych jim určitě doporučil, ať všechno řeší s klidnou a chladnou hlavou, protože to je nejdůležitější. A aby prostě mezi sebou neměli nějaké při a SCO, tak ať je vyřeší prostě tím nejlepším možným způsobem, protože
nějaké spory, to je při řešení takových akcí, jako jsou hody, ples, Štěpánská, asi to nejhorší, co si můžete představit. Co byste si přáli pro chasu v Kobylí? Tak určitě, aby byla co nejpočetnější, aby co nejvíce mladých lidí začalo zase chodit v kroji a hlavně, aby je to bavilo, aby tím žili a dělali to s láskou a radostí. Je třeba i ve vašich silách, nebo můžete udělat něco pro to vy jako členové chasy, abyste získali nové členy? Máme vlastně takové předhodové tancování, to bývá před hodami zhruba každý týden, v průběhu 2 měsíců, řekneme. A tam vlastně může každý přijít, zatancovat si, zkusit si, jaký to je, zeptat se nás prostě, co to obnáší, nosit na sobě ten kroj, jaký to je, ty hody prostě zažít z toho pohledu toho krojovaného. A asi to je taková jediná pozvánka pro ty mladší, prostě to tancování předhodové. Veronika, Renata a Magda. Tak to jsou 3 stárky, na které se můžete těšit v letošním roce. A my se také moc těšíme, jak nové stárkovské páry připraví celou sezonu. Přejeme hodně štěstí.